apoštol Pavel vyplouval na moře v řetězech. Ve skutečnosti to však byl on, kdo v bouři navrátil odvahu celé posádce, vojákům a vězňům. Jméno ostrova, na kterém ztroskotali, bylo Malta. Tamnější obyvatelé přijali trosečníky velmi laskavě. Přinesu ještě trochu dříví. Co se děje? Ztroskotala tu loď. Všichni se jako zázrakem zachránili. Publius, správce ostrova Malty, přichází, aby vás pozdravil. Ave, setníku. Ave. Publie, chtěl bych ti představit slavného muže Pavla Starzu, který nám byl velikou posilou během bouře. Podívejte se! Podívejte, už tluho had! Je špatné znamení. Spravedlivý bohové stíhají i tady. Bouři unikl a tady zemře. Je to určitě vrah. Co ty si o tom myslíš? To se ví. Určitě je to vrah. Lukáši, rychle, sem! Ach bože, to je zmije, velice jedovatý druh. A je tam. Za chvíli je po něm. Oteče z černá a je po něm. To se ví, za chvilku je po něm. Jak se cítíš, Pavle? Tenhle jed působí na neštěstí velice rychle a neexistuje protilék. Nic mi není, asi se mi moc nezachutnal. Ještě není po něm, vůbec nic se nestalo, vidíš? Je to Bůh, slyšíš? Bůh sestoupil mezi nás. To se ví, je to Bůh. V loni můj synovec zemřel na uštknutí právě takovou zmíjí. Mám radost, Pavle, že ti jed neublížil. Opravdový zázrak, buďte vítáni, přátelé, jste hosty v mém domě. Po příhodě se zmíjí chovali místní lidé k Pavlovi velkou úctu. Následujícího dne přivedl Publius apoštola k lůžku svého nemocného otce. Už 3 týdny je v horečkách, bojím se o jeho život. Jen důvěřuj Bohu, poprosím teď za zdraví tvého otce. Pít, mám žízeň. Napij se, otče. Uběhly 2 dny. Pavel vyšel z domu, aby se nadechl svěžího večerního vzduchu. Ale jaké bylo jeho překvapení? Díky Bohu za ně! Díky! Divíš se, Pavle? Podívej se na mého otce. Už je mi dobře. Tvá modlitba byla vyslyšena. Jsem ti zavázán, Pavle, a lidé o tom ví. Pane, zachraň tuto ženu. Pane, ukaž svou lásku. Uzdrav tohoto ubohého muže. Mnoho nemocných bylo uzdraveno. Pavel i hned dodával. Je to znamení, že se k vám přiblížilo Boží království. Celou zimu pak spolu s Lukášem, Timotejem a Aristarchem hlásali obyvatelům ostrova Kristovo slovo. Když na jaře odplouvali jinou lodí, vděční ostrované je zahrnuli dary. Tentokrát proběhla plavba bez nesnází. V Syrakusách se Pavel a jeho přátelé pozdravili s místní křesťanskou obcí. Dále pluli podél pobřeží a zakotvili v přístavu Puteoli. Odtud pak museli jít pěšky 7 dní, než dorazili do Říma. Římští křesťané přišli Pavlovi naproti a jeho přátelé měli ze setkání velkou radost. Ta jim dodávala sílu překonat nadcházející nesnáze. Bratře, přišel jsi mi vstříc. Dva roky bydlel Pavel v najatém bytě. Dnem i nocí u něj voják držel stráž, ale nikdo mu nezakazoval přijímat přátele. Ať vám pán žena. Příteli Lukáši diktoval Pavel dopisy, které posílal všude tam, kde založil křesťanské obce. Po 2 letech pak přišel velký den. Jménem císaře rozlaž pouta tomuto muži. Konečně jsem volný. Pavel znovu podnikal cesty, snad až do Španělska a pak zpět na místa, kde už dříve založil křesťanské obce. Vždyť toužil přinést Ježíšova slova až na samotný kraj země, všude, kam jen mohl dojít.
roce 64 křesťanského letopočtu byl Řím zpustošen obrovským požárem. Císař Nero z něj křivě obvinil křesťany a začalo velké pronásledování. Křesťané byli vězněni, mučeni a předhazováni dravým šelmám pro pobavení Římanů. Smrt křesťanům! Smrt křesťanům! Apoštol Pavel byl na cestách znovu zajat a přiveden do Říma. Naděje na osvobození byla malá. Pavle, přináším zprávy. Ukaž, Lukáši, od koho je ten dopis? Od Timoteje. Podívej. Svého spolupracovníka Timoteje Pavel už dříve ustanovil biskupem v Efezu. Bratři a sestry, zapřísahám vás. Jsou to falešné nauky. Zlí lidé vás sládějí na špatné cesty. Apoštol Pavel nám přece napsal... Apoštol Pavel tady není! A ty jsi příliš mladý na to, abys nás poučoval. Už je to řada let, co nám Pavel nenapsal. Ano, a co když se mýlíš ty sám? Slyšte, bratři a sestry. Můj drahý přítel Timotej má potíže. Lukáši, piš rychle. Musíme dodat Timoteovi odvahy. Nikdo není moudřejší a věrnější ve víře než on. Tak i z vězení apoštol Pavel povzbuzoval své spolupracovníky a utvrzoval ve víře křesťanské obce, které založil. List Timotejovi byl poslední, který napsal. V roce 67 křesťanského letopočtu ho císař Nero odsoudil k smrti. Vojáci Pavla odvedli ven z města a tam byl sťat. Stále však zůstává mužem, který i ta nejnebezpečnější dobrodružství dokázal podstoupit jako apoštol Ježíše Krista.